A nebo hodně rozvrzená postel. A tak víš, co ty starší páry už prostě... To bylo trošku vojeb, ne? Dobrý, cipný se chytil. Tam, kde jsi byla furt. Báta sfaulovala cipíska. Dobrý cipísko. Tak hrát. Čau, běží to vůbec? Kamera jede. Co? Kamera jede. Už to jede. Ale jede. Thank you.
se utopil, ne? Ty vole, na píču. Totálně hotový. Těch 12 kiláků už mě zmohlo. A máte dobrý čas? No, jako tom stoupání mi trošku stuhly svaly, ale snažil jsem se držet toho Keniana. Ten byl dobrý. No. A se mi potom utrh tam, jako, to víte, no. Jako srdíčko jsem do toho dal, no. To štěstíčko mi dneska trošku nevyšlo. Na tom 11 kilometrů jsem toho měl dost, to víte. Těžký terén, blbý počasí. Tak vás jste spokojený s výkonem? Jo, já myslím, že do toho, já nevím, třetího místa, že by to mohlo víc. Jo, ten ještě ten Bělorus je dobrý, ale na toho Keniana myslím, nikdo nemá. No. Tak držím palce a děkuju. Jo, děkuju.